A nyní dovolte, abych pozval naše první hosty, kterými jsou Veronika Richtěva a Biser Richtěv. Veronika Richtěva je herečka, moderátorka, taková žena z showbiznisu a Biser Richtěv je režisér. A ještě bych chtěl něco říct. Režisér stačí, ale režisér, měli bychom asi říct, že jste dělal například seriál Vyprávěj, teďko máte aktuální seriál Kukačky, že jo? To sedí. No a tam vy hrajete v Kukačkách, že jo? Nehraju, já už právě dlouho v něčem, co můj manžel točí, nehraju. No, on se bojí toho, že bude osočovaný z protekce. To je trauma těchto dvojic, který je jaksi v malých zemích ještě rozšířenější, protože si všimněte, že třeba ve Spojených státech a ve velkých zemích to takový trauma není, ale v té malé zemi, kde se všichni známe, tak... Tam hned klepe někdo ze sousedů na dveře, no tak viděl jste, on si tam obsadil ženu, hele. A vlastně ta představa je, že vy byste nikdy neměl hrát v tom, co váš manžel režíruje, bez ohledu na to, jestli se na to hodíte nebo ne. Nebo nemní to tak? No, je pravda, že jsme tomu jako čelili na začátku, jako tomu tlaku, ale vlastně jsme to nějak ustáli, si myslím, jako dobře. A teď už dneska vlastně to lidi vlastně i chtějí. No to tak bývá. No. Dneska už je to tak, že a co zase spolu budete dělat a tak, no. Ale... No ne, tak divákům to nevadí. Diváci jsou zvědaví, jak ta herečka nebo herec hraje a tak dále. No ale písadla jsou rozrušený, že jo? Ty jsou dneska to chtějí. Dneska třeba mě volají na práci a říkají, no a že bych v tom teda hrála Veronika, a říkám, tak. Podle těch rolí, co tam máte. Nebo oni vám možná dávají najevo, že vám dají tu práci, pokud tam Veronika bude hrát. Ta vydíračka funguje taky v obráceně. Jestli chcete jeho ženu, musíte mu dát režii. Takhle jsem dělal divadlo, že Veronice jako nabídli roli a že by to režíroval váš manžel. No. A to je si způsobem ještě někdy náročnější než ten film, to divadlo. Ne? Pro mě to byla první zkušenost a vlastně jediná divadelní. A jako já jsem si to užil, jako my jsme měli jsme jakoby ty třenice v tom, že Veronika jako zkušená jako herečka na prknech jako různých jako divadel a jako zájezdů a podobně, tak mě školila prostě, v tom jako co je potřeba jak jako řešit. Jo. No tak tam se to řeší jinak. No protože by si myslel, že se to jako vlastně udělá, že se ten obraz postaví. A tak už to zůstane, ale ano. On nechápal, vlastně mu nedošlo, že každá ta zkouška je jiná a že se to jako tvoří. No, no naopak, že se to nikdy nepostaví vlastně. Je tam ten sen a on ano. Se nikdy nenaplní, ale někdy to je dokonce na to čekávání dobrý a někdy to výrazně propadne. No, a tak... Tady to vyšlo, tady to hrajeme ještě pořád stále, tady tu hru, teda teďko ne samozřejmě, ale pořád to ještě funguje. Jako žije. A vy máte teď miminko, ne dlouho, že jo? Ano, teď 2 dny zpátky, 3 dny zpátky mu bylo 5 měsíců. 5 měsíců? No, tak to je krásná zábava na tohle období, ne? Já myslím, že jsem si nemohla vybrat líp, kdy mít jako dítě, no, jako herečka, a která taky... vlastně závidí v ostatním jako práci a že můžou cestovat a tak, tak teď je to super, protože nikdo neděláme nic a můžete se jíme doma na zadku. Klidná. Ne, vy dokonce si máte čím potěšit, ano. To oni zdaleka ne, často, ale že vám nic neuteče, to je víc než jasný. No ale tak teďko třeba ty Kukačky, to se týká taky dětí, že jo? To je inspirovaný tou autentickou událostí Střebíče, nebo ne? Úplně ne. Tam ne? Je jakoby jediný motiv, který to spojuje, že tam došlo k nějaké záměně. No já říkám inspirovaný jenom, jako, že to je na ten motiv. Je tam ten jeden motiv, tam je, ale vlastně celý ten příběh se odehrává úplně jinak, protože ta kauza Třebíčská byla tenkrát, jakoby, že ty děti fakt jim bylo asi 9 měsíců. Nebo když se zjistilo, že je pro... Ne, tak mě to téma zajímá, protože u nás v rodině, jak nás bylo 5, tak my jsme s tím pracovali intenzivně všichni a já taky. Bohužel já to nějak udělal, protože když to říkali mě, sourozenci, a vždycky to rodiče to nikdy nedělali, ale sourozenci pak vždycky řekli, to ty víš, že nejsi náš. A od těch sourozenců to zní důvodně. A já vždycky, jak to oni, ty seš cikánek. A teď mě vysvětlili, že tam byla v porodnici před mojí maminkou Romka Cikánka, která rodila, a pak šla naše máma, že se to prohodilo. No a já jako dítě jsem nechtěl na matku udeřit, tak jsem říkal, mami,
A ty, když jsi byla v porodnici, tam rodila nějaká cikánka, Romka, a říkala, ano, přede mnou. No, takže já jsem se zhroutil. Takže jsem si říkal, ona ani to neví. No, ale já pak zase svý sestře mladší jsem říkal, to víš, že nejsi naše, jo? No, a ta plakala pak u sedavě, tak já jsem jí řekl, že mám pro ní dobrou zprávu, když naškrabe ty brambory sama, takže jí to pak řeknu. Takže ono to... Jako obráceně jste to nepoužíval, jako takový to, já nejsem váš. Ne, to jsem nepoužíval, ale tak ono je to jako velký dobrodružství, si myslím, který teda bych si nepřál ani nikomu jinému. Ale ten ohlas na to je moc dobrý, že jo? A lidi na to koukají hodně. Je, hroznou radost, protože to jako byla práce jako velkého týmu a jako super. Jako, no, jo. A lidem se to... Volají lidi hodně a ptají se třeba, jestli se na to můžou dívat, jestli jako se nemají bát třeba. Jo, oni se bojí, že to bude drastický, jako. No a pak volá hodně lidí, že pořád pláče u toho. Já jsem takový hodně jako Bisiho people matter doma, protože on má fakt tu živou odezvu, protože já bolím u každého dílu, to jediné, na co já stíhám se dívat, tak je v pátek večer. No dobře, on to má jenom díky tomu, že vás zná i u jiných seriálů, protože jsou plačtivý ženy, které pláčou, jenom to zapnou. Jakože hormony myslíte? Ne, podle, ať tam běží cokoliv, tak pláčou, se objeví řeka, ona se rozpláče, čili on to je schopný pochopit, jako manžel, protože vás má už však si... Já ji nechám. Jo. Ne, ale takže vy u toho tak reagujete a pro vás je to směrodatný people matter. Je, no, tak Veronika reaguje přesně, já vždycky říkám teď. Je to tam, dobrý, povedlo se. No tak to má být. No, ale tak vy jste dělal vyprávě, to taky mělo úspěch. Jo, no já jsem měl štěstí, že ty projekty ve velké většině, které jsem dělal, tak byly vlastně divácky velmi úspěšný s tím týmem, se kterým spolupracujeme. No tak ono, jste měl štěstí, protože to děláte dobře, ne? To si můžeme připustit asi. Já jsem rád, že se to daří, jo? No to jako nikdy člověk neví, a jako daří se to, protože to asi děláte dobře, ne? Tak snažím se. A prosím vás, abyste se poznali při práci? Ano, ano, by si mě obsadil do vyprávy právě, no, takže... Aha. A nějak vás to rušilo v práci, když jste viděla? Tady co myslíte? Budoucího partnera. No, jestli jste byla schopná se soustředit vůbec na režii, když by se vás režíroval. Někdy to znám já, že ta herečka se tak zaboří do očí, že nevnímá ten text. Já si to můžu říct, ale já si vzpomínám, když jsme s Bisim vlastně se... Po tom večeru, kdy jsme se poznali víc, tak jsme druhý den pak točili. Tomu se vrátíme. Tak jsme druhý den natáčeli a já jsem samozřejmě byla strašně nervózní, protože už to bylo jinak, že jo? Už vlastně jsem nebyla jenom jako herečka, ale už jsem... No a měla jsem scénu, kdy jsem nesla tác s kávou. A to vás vždycky prozradí, že jo, ty ruce klepající se, takže ty hrnky takhle o sebe jako kvrdlaly a ten se mi strašně smál, že jo, protože jsem samozřejmě to propálila okamžitě, celý štáb věděl, že... Ale tak to u filmu není zas taková novinka. Myslím, že to nikomu moc nepřekvapilo, že herečka a režisér. A nejen herečka, tak já to od dětství sledoval taky, to byla klapka, velmi půvabná, pořád klapala a najednou začali ráno vozit autem, jako jezdili autobusem a ona autem. No a začala mít takový privilegovaný jaksi servis, protože už nebyla jenom klapka, no. Klapala ještě jinde. Ale hlavně, když jim to klapalo, o to nám šlo, no. Ale tak ono to má svou logiku. Herci a režiséři a lidi, odkud se poznávají při té práci, no tak oni se pak všichni diví, že se spolu dají dohromady a oni kde by to měli se dát dohromady s kým. No ale vás to neruší v práci režírovat ženu? Ne, vlastně ne. Jako z začátku jsme museli jako se naladit trošku, protože ona odmlouvala. To jsem se chtěl zeptat, jestli vzdoruje, no. Vzdorovala. Je to takový komplex ženský, že se nemůže tak jako odevzdat. Jako, abyste si nemyslel, že když jste režisér, že si budete s ní dělat, co chcete. To bych si nemyslel. No. Takže byl tam vzdor a já jsem jako útočil, když jsem byl napadený, že, tak jsem musel jakoby... obětovat nějaký protiútok. No ne, protože ty jsi byl na mě daleko jako přísnější než na ostatní herečky. Že jiná herečka prostě zapomněla text a bylo to, že půj, doktora, máme ještě jednou a já jsem zapomněla text a před celým štábem do vysílačky Veroniko, jak to, že zase neumíš text. A... No ale to chápu, no to musí. No. A taky on ten vztek je jiný, protože to jsem já vlastně a to je náš malér, než to tamto je cizí malér. Ano, já chvilku jsem byla malér a pak už to bylo dobrý, pak jsem mě vycvičil. Vy jste si to tak jako našli? No tak ono je to citlivá věc, nebo... No a tak, když
probíráte doma v obsazení nového seriálu a vy tam jako nejste, nebo to je takový hezký večer, dostal jsem nový seriál, že jo, teď se čeká na tu větu tý ženy a je tam něco pro mě, nebo je tam něco taky. No, tak to je určitý napětí, ne? Je, já se vždycky se ptám, co hraju, aby si zase nic. Zase zvoní telefon a Veronika říká, co v tom hraju? To nebyla práce. No, ale tak já nevím, vlastně by si, než jsi mě vzal, tak sliboval, natočili jsme První republiku a vlastně od té doby furt nic, tak nevím, jak to musíme jako řešit, abych si zase zahrála. Dosáhla jste jinýho štěstí. Jo, to jo. A jak to pak je, prosím vás, to mě taky ještě zajímá, i když teď to tak moc neplatí. Tam je delikátní situace, když točíte takhle s partnerkou, ale třeba pak režírujete milostnou scénu s jinou herečkou. No já jsem režíroval milostný scény se svojí manželkou. No to ne, to znám, to nic jako, teda já nedělám milostnou scénu. To je jako zajímavý, jiná herečka už mi pak nečiní vůbec žádný problém. A no vám ne, ale co Veronika mě. Trošku jo, ale. Jako je, že vy jste se teď rozářil, chápu, ale já jsem se ptal jako v rámci toho partnerství, nebo Veronika, jak na to reaguje, že jo? Jako ne, on vždycky říká, to bylo hezký, jako akorát, že to bylo pěkný. Pamatuju, když jsem soutěžila, nebo účastnila jsem se Stardance s Michalem Necpálem. To je prokletá soutěž, tam se to dává dohromady, jen to sviští. Jak jsou za pátým kolem, tak jsou spolu. A samozřejmě, že jako, ať chcete nebo nechce, tak ten tanec je nějak jako sexuální. No je, no tak prostě je. Tam chybí malinko. No, dotýkají hodně a tak. A pamatuju si, že to bylo pátý kolo a to byla rumba, vlastně ten nejvíc, že jo, jako erotický tanec. A by si nám hodně jakoby i v tom pomáhal, že my jsme si vždycky jako natočili nějaký úryvek a já jsem to doma ukazovala, jestli si myslí, že dobrý takhle a chtěli jsme tam vzbudit nějakou emoci právě toho jako chtíče a ty tam byla taková jedna... Chtěli vzbudit emoci chtíče, jo. No, a teď tam byla taková jeden jako záklon, kdy jsme se měli jako dostat vlastně tvářema k sobě, aby divák měl pocit, že se jako musíme políbit v tu chvíli, ale my se nepolíbíme. A já to ukazuju jako Bisimu doma, aby si prostě říkal, no víc, musíte víc, on musí úplně ty rty mít až u tebe blízko. A já jsem říkala, že šmara, to není možný, jako můj manžel... No on na chvíli na to zapomněl možná, ale jako z hlediska toho vyvolávání, jak jste říkala, emoce chtíče. No ale furt je to jako ten váš chlap, který by třeba mohl trošku žárlit, nebo... Já vím, tak bych se zeptal, proč jste za ním chodila s těma svýma videama, kde jste mu ukazovala, jak se zakláníte s cizím chlapem. No aby žárlil trošku. No aby žárlil, co to děláš? No tak vás vyčadil, no, tak blíž ještě. A Stardance je v tomhle jaksi namahavej. Právě ten fyzický kontakt opakovaně, dlouhodobě. Asi proto se stalo to, že úplně na začátku, myslím, to bylo nějak, že oni přišli jako k nám si mě oblídnout asi, jak mě neznali. Vás, jo? No, jako nějak se přišli seznámit. Jako ten trenér? No, jestli to asi půjde nebo nepůjde. Jo, jestli to utáhnou jako kvůli vám, abyste nedělal scény. Jako. Takže ani nic se nestalo do konce, no, takže. A jak se oblížili? Jako přišli na návštěvu kafičko? No, přišli na kafe, na grilovačku, dělali jsme nějaký maso a mi říkají, no, musíme si asi podívat, s kým ta Veronika je, jestli to půjde. Jako, a to typujete, ne? No, myslím si to. Vypadalo to tak, jako, že... Tak, no, tak Veronika možná o tom něco ví, ne? Nevím. No ne, tak oni vám nabídli, že budete ve Stardance. Jak došlo k tomu, že se objednali na grilovačku? Ne, tak ty myslíš Michala? No. No, tak my jsme pozvali tanečníka. Mýho tanečníka. No, tanečníček, no. Tanečníček. Přišel oblídnout domácí prostředí, jestli jako... Jako seznámit to, aby právě jsme si hned na začátku vyjasnili, jasně, že tady jo, se nemusí bát, to, že by jo, něco jak... mezi náma mohlo vzniknout, oba dva naši jako partneři, jak můj jo, může, jako tak... takový, no, jo, to se no. Tak dělá na začátku, jako aby jsme si všichni viděli do karet, no, to je taková hříčka, no, a je to celkem k ničemu, ale všichni mají pocit, že to je ohromně dobrý a takový upřímný a zabezpečující ty vztahy. No a pak jsou ty tréninky, že jo, bobímačky a tak dále. A to už jste snášel dobře? Já jsem nebyl to. Ne, jako, tak, jako to, že tam... Jo, mě tyhle věci fakt nedělají jako žádný jako problém, já s tím jako nějak nebojuju. A vy sama jste asi žárlivá dost, ne? Se sebou jste spokojená, ne? Jsem trošku žárlivá, no. No trošku, já jsem nepoznal ženu, která by řekla, já jsem jako posedla, no já trošku jsem žárlivá, malinko. Jo, a v rámci takové diskrétnosti odoláte takovým těm věcem nekontrolovat manžela přes příliš?
Já jsem si tohleto, myslím, hodně vybila ještě předtím, než jsem poznala Bisyho, takový to hloupý lezení do telefonu, protože vždycky člověk něco najde, prostě vždycky. To není možné, aby nic nenašel, i když nic se neděje, takže to naštěstí mě pustilo a by si tam stačí najít zprávu, měj se, Julča, a je katastrofa. Tak to bylo moc hezký. Veronika Arychtěvá, Bise Arychtěv.